Hlavně rodině. Dobrý, jak se cítíte po prvním místu? Já jsem úplně prdeli, jako já ještě... A co říkáte na to finále odvetu? Zvládli jsme ho, bylo to pěkný, ale chci poděkovat rodině, ti mi hodně pomáhají. Přítelkyni, kterou nemám. A pak jako děkuji kluci. A to dítě nebude zmiňovat? To je jasný. Pomohlo vám to nějak ve výkonu? Narození vašeho dítěte? No, jde to nahoru, no. Slepej na oko. A peníze nejsou. A co vy říkáte na svůj výkon během celého turnaje? Tak já nemůžu se sám sebe hodnotit, to nejde prostě. Ale na výkon celého týmu? Výborný výkon, hrálo se mi velmi dobře s mojím týmem. Mohl byste někoho vyzdvihnout? Tak vyzvihl bych golmana za prvé. Co vy na to říkáte, že vás vyzvíme? A za to si ji nekoupíte. To jsou krásné pocity, ale to máš prostě... Je to sport. Slyšel jsem, že jste vychytal penaltu, která nakonec rozhodla o postupu našeho týmu. Jestli jste byl na tom zápase, tak jste to viděl. Já si myslím, že to bylo značný zápas a pak to je vždycky o jedné chybě a jsem tu chybu neudělal. Viděl jsem tu penaltu a vyhrál jsem. Jo, děkujeme. Dobrý, vás bych se chtěl zeptat, co říkáte jak ofenzivní, tak defenzivní hře našeho týmu? Ofenzivní byla lepší než ta defenzivní. A skóre 56-4, co na to říkáte? Zase musím vyzvihnout golmana, ale taky kluky ze předu musím vyzvihnout. A Zdenka Mertu. Dobrý, myslíte, že vám hodně pomohl v tom finále? Pomohl Honza. Honza, děkuju. Dobrý den, pojďte prosím vás za náma na slovíčko. Na slovíčko. Dobrý, vás bych se chtěl zeptat, jak vám se hrálo v ofenzivní části? Tak po těch 3 křivkách vánočních byla skvělá hra. Začalo to od golmana útokem, obrana si zahrála svoje, tomu není se říct. Jo, děkujeme. Takže tohle bylo zhodnocení celého turnaje. Naschledanou.